Prevence digitální propasti. Takto zjednodušeně lze označit účel finančních prostředků, které Ministerstvo školství přidělilo školám v tomto roce a plánuje také v následujících 2 letech. Paní ředitelko, jak vám pomáhají tyto finanční prostředky zpřístupnit žákům mobilní technologie, tak, aby byli všichni zapojeni? Tak vzhledem k tomu, že se rozvíjí informatika ve školách a v době covidu jsme hodně přešli do online prostředí, tak je pro nás určitě důležitá. My jsme v současné době teprve obdrželi mobilní zařízení, protože není jednoduché na trhu koupit celou sadu. A jsme teď ve fázi, kdy vlastně je žákům zpřístupněno 5 zařízení, které teď plánujeme zapůjčit. A ostatní jsou připravená k instalaci softwaru. A ten mobiliář mobilních digitálních zařízení, říkáte, že máte 5 zařízení. Celkový počet těch zařízení k zápůjčce je kolik? Celkový počet teď nových máme 25, ale celkově jsme schopni půjčovat asi 40 mobilních zařízení, což si myslím, že zcela dostačuje poptávce. A řekněte mi, kam jste ten mobiliář umístili a proč jste zvolili toto místo? My jsme ho umístili do poradenského pracoviště, protože v naší škole máme velmi málo prostor a učitelé nemají své kabinety, nemá ho tedy ani ICT koordinátor. Jak to děláte, ty zápůjčky? Jak to probíhá? Se zapůjčováním samotným nemáme asi žádný problém, tam zkušenost máme, máme vytvořený formulář, který vlastně nám podepíše zákonný zástupce u starších žáků, i žáci starší podepíší, že jsou poučeni a vlastně jsou tam jasné dány podmínky toho, jak to zařízení budou používat. Můžete mi ukázat, jak to vypadá, ty podmínky, jak vypadá formulář? Co vlastně podepisují zákonní zástupci žáků a jak vlastně s nimi vedete diskuzi, jak jim to vysvětlujete? Je důležité, aby si uvědomili, že to není samozřejmost, že je to z naší strany vstřícnost a pomoc a že to není levné zařízení, že potřebujeme, aby stejnou možnost měli po zapůjčce i ostatní žáci, kteří si budou chtít potom toto zařízení půjčit. Takže apelujeme na správné zacházení, tak, aby se přístroj neponičil, ale musím říct, že v minulosti s tím problémy nebyly. S čím je problém, je spíš vlastně zacházení s tím samotným fungováním toho zařízení, to znamená třeba dbát na antivirovou ochranu, na nenavštěvovat nebezpečné weby. A to tedy u žáků probíhá dlouhodobě i v rámci běžné výuky a rodiče se snažíme poučit při převzetí. A když hovoříte s těmi rodiči, jak probíhá ta konzultace, na co je upozorněte, jaká jsou nebezpečí? Upozorňujeme je třeba na to, oni vlastně někdy nemají úplně zkušenost. Oni někdy nemají zkušenost a někdy stojíme před rodiči, kteří vlastně jsou zcela zablokovaní a když jim řekneme, dejte pozor, aby vaše dítě nenavštěvovalo nějakou stránku nebo něco, tak oni řeknou, tak my mu vlastně vypneme celý ten internet a ono se tam nedostane. Takže se zase snažíme jim vysvětlit, že to není možné, že když bude žák zpracovávat třeba nějakou práci nebo prezentaci, že se potřebuje dostat na ten internet. A takže je to taková osvěta žáků i rodičů, přičemž tedy u těch žáků je to mnohdy jednodušší než u rodičů, pro které to někdy osciluje mezi tím bezbřehým využíváním, používáním internetu bez zábran a strachu a mezi těmi, kteří se zaleknou, ale potom třeba z toho internetu chtějí odejít úplně. A tím se vlastně dostáváme k podstatě té zápůjčky. Jakým způsobem využívají žáci to zařízení? Kde ho využívají a co vlastně na něm dělají? V současné době, kdy žáci chodí do školy, tak u nás nejsou úkoly stanoveny tak, že by potřebovali si je připravovat na počítači doma. To je spíš třeba jenom nějaké dlouhodobější úkoly a jenom v některých ročnících, ale my se teď chystáme zapůjčit ta zařízení žákům ze znevýhodněného prostředí, kteří se budou snažit připravit na přijímací řízení a my jim ho poskytneme proto, aby si mohli třeba vyzkoušet zkoušky na nečisto a nebo si hledat informace o středních školách.
Můžete mi to zařízení ukázat? Co to vlastně máte? My těch zařízení máme více. Já jsem hovořila o tom, že máme ještě nějaké, které vlastně máme z projektu pro badatelsky orientovanou výuku a ta budeme taky využívat. A v současné době máme tyto tablety. Zvolili jsme menší přístroj, pro děti je mnohem jednodušší na manipulaci, na přenášení do školy. Nevyžaduje to žádné speciální velké tašky nebo obaly, ale zároveň je tam ta klávesnice, která je pro nás důležitá. A to nejenom z toho důvodu, že je tam třeba nějaká kompatibilita se stolním počítačem, ale v rámci digitální gramotnosti jsme ještě úplně nezavrhli do budoucna, nevím, jestli k tomu dojde, ale v rámci třeba nějakého semináře i psaní všemi deseti. Takže tady ta šance třeba je. Já se ještě zeptám, jestli máte představu, že byste toto velmi zajímavé zařízení využila s žáky i v běžné výuce, i formou té zápůjčky, jak si tam dokážete představit možnosti využití do budoucna? V běžné výuce už je používáme, nepoužíváme tyto, protože ty jsme opravdu počítáme s nimi na zapůjčení domů nebo na odpolední hodiny, ale jinak máme několik sad v naší škole podobných mobilních zařízení, které žáci běžně používají ve výuce. Používají je třeba při výuce jazyků, kdy my nemáme učebnu specializovanou na jazyky, takže si tam různě vyhledávají, překládají, pracují s nimi v českém jazyce, pracují s nimi ve výtvarné výchově, opravdu je tam v matematice, spoustu aplikací využívají, takže... Dalo by se říct, že se nabízí možnost využití tohoto zařízení nejenom jako digitální učební pomůcky, tak jak popisujete, ale dalo by se využít, že to zařízení, to dítě má celou dobu u sebe, buď doma, při domácí přípravě, nebo si je přináší do běžné výuky. Ten trend jste sama nastínila, že teprve u vás nastane, protože vaši pedagogové ještě nejsou zcela připraveni na proměnu obsahu vzdělávání v tomto kontextu, že by běžně v hodinách využívali zařízení ta vlastní, která si žáci přinášejí do školy. Je to pro vás ten směr té proměny obsahu vzdělávání? Jak vidíte ty další možnosti? Protože vy ty finanční prostředky dostanete i v následujících 2 letech. Jak je využijete? Do budoucna je určitě chceme využívat 100%. Nechceme, aby byla pouze součástí našeho mobiliáře. Ale jsou tam úskalí, která už jsem vlastně trošku zmínila. Jedno je vzdělávání pedagogů, protože musím říci, že v našem týmu to není o nějaké neochotě se vzdělávat, ale trápí to celé české školství a to je věk pedagogů. To znamená, jsou to lidé, kteří vyrostli v úplně jiné době a k tomu, aby se dostali, my samozřejmě potřebujeme průvodce žáků, my nepotřebujeme a ani to není možné, aby učitel byl o mnoho lepší před žákem, to už se asi třeba dneska nedá, ale aby věděl jak a hlavně, aby se toho nebál do těch aktivit vstupovat. Takže pro nás je zásadní vzdělávání pedagogů a to si myslím, že na nějaké kvalitní vzdělávání v tuhle chvíli školy, respektive naše určitě, nemá tolik finančních prostředků. A další je nárůst těchto zařízení a s ním spojená údržba těchto zařízení a to je pro nás taky velká finanční zátěž. A když si představíte ideální budoucnost, jak si myslíte, že využijete nejefektivněji tato mobilní digitální zařízení? Tak já mám takovou fantazii o tom, jak by vypadala ideální budoucnost. A představuji si, že se vlastně mobilní zařízení stanou běžnou součástí a v naší škole třeba funguje školní knihovna, kam si vlastně žáci chodí sami si půjčují knihy a já bych si třeba dokázala představit, že stejně jako jsou tam knihy, tak tam budou mobilní zařízení a žáci, protože chcem u nich rozvíjet kompetentnost k odpovědnosti za to, co dělají, by si vlastně mohli sami i bez třeba zákonných zástupců chodit půjčovat mobilní zařízení tak, jak oni by potřebovali a jak by uznali za vhodné. Jak vytipováváte žáky, kterým to zařízení zapůjčíte? Kdo to dělá, to vytipování?
Už jsem na začátku zmínila, že vlastně takovým manažerem třídy je třídní učitel, a to proto, že vlastně žáky zná nejlépe. Já bych nerada, abychom vlastně žáky nějak označovali nějakým příznakem znevýhodněný žák, protože je to i velká proměna. To znevýhodnění může být třeba situace, která se odehraje v rodině, je tam třeba rozvod, na nějakou dobu horší finanční situace, rozloučení rodičů, a my v naší škole, to je vlastně součást vlastně filozofie naší wellbeingu, že nám hodně záleží na tom, aby se žáci cítili dobře, a monitorujeme, co se u nich děje, u nich samých anebo v rodinách. Takže potom už vlastně je velmi jednoduché pro toho učitele zjistit, který žák má třeba zhoršenou situaci a kterému by to mobilní zařízení pomohlo ve výuce. Pokud bychom to měli shrnout, kdo je vlastně znevýhodněný žák? Jednou se mě na tohle ptali studenti pedagogické fakulty a dostali jsme se vlastně k otázce, a kdo není, protože každý se může někdy stát znevýhodněným, ale primárně asi jsou to děti z rodin, kde je nízký socioekonomický status. Jsou to žáci některých menšin, jsou to žáci ukrajinští, ale potom jsou to právě třeba žáci z rodin, kde se rodiče rozchází nebo kde se řeší nějaké dílčí problémy, které ale pro to dítě můžou být velké. Musíme ale dávat pozor i na rodiny a žáky, které vlastně bychom nemuseli označit a neoznačujeme jako sociálně znevýhodněné, ale přesto je velmi důležité, abychom do těchto rodin a k těmto žákům zařízení dostali. Jedná se třeba o rodiny, kde je více dětí, nebo kde zákonný zástupce využívá mobilní zařízení pro nějakou práci z domova a žák se vlastně nemá šanci dostat k zařízení v dobu, kdy on potřebuje. My jsme tady podobnou situaci řešili. My jsme tady měli žákyni, jejíž matka je pedagožka na jiné škole, a my jsme jí nabízeli mobilní zařízení a ona ho nechtěla, protože říkala, že by jí to bylo trapné, že ona je přece učitelka a ať tu podporu poskytneme někomu jinému. No nicméně se zjistilo, že zaprvé se dívka chce připravovat na přijímací zkoušky. Potom je to dívka v pubertě, takže se jí také nechtělo sdílet mobilní zařízení s maminkou, a tak jsme maminku nakonec přesvědčili a myslím si, že to mělo velký efekt. Velmi hezky jste shrnula, kdo je vlastně znevýhodněným žákem a že tím žákem nemusí být jenom ten, kdo je ze slabšího sociokulturního prostředí, ale že to skutečně může být jenom žák, který to zařízení prostě nemá šanci využít, protože ho využívá třeba jeho sourozenec nebo jeho rodiče. Odkud jste čerpala informace, jak finanční prostředky účelně využít? Tak primární byly informace, které jsme obdrželi z ministerstva školství. Potom jsem nastudovala věstník ministerstva, který vlastně konkretizuje, za co lze peníze utratit, jak čerpat prostředky a za co naopak není možné čerpat. To bylo potřeba prostudovat důkladně a prokonzultovat to i s naším IT technikem. A potom na edu.cz digitalizujeme, kde v části prevence digitální propasti jsou veškeré materiály, metodická příručka, tak tam jsme se informovali.